Strana 4, plný kruh, cvičení 2. Napiš a spočítej. Toto cvičení vypadá podobně jako cvičení 1, takže opíšeme příklad. 1 a 1 rovná se. V prvním cvičení jsem radil, že si můžete pomoci kolečky, ale komu se nechce kreslit kolečka, klidně si vemte do počítadlo a na do počítadle jedna a jedna a Matý se k vám ukáže, kolik je jedna a jedna, jedna a jedna a rovná se dvě. Vrátíme se do cvičení jedna a jedna rovná se dvě. Stejně tak můžete pokračovat i u odčítání. 4 bez dvou, a kdo by to nevěděl z hlavy, z pamětí a nechtělo se mu kreslit kolečka, opět si může vzít dopočítadlo a uděláme to na dopočítadle. A to se musí dělat takhle: čtyři, to nám ukáže Matýsek, a protože je tam bez, tak musíme brát. Bez dvou, ubereme dvě. Co se nám sem vejde za jednotkový pásek? Dvojka. Čtyři bez dvou rovná se dvě. Takže se vrátíme do cvičení a dopíšeme výsledek. Čtyři bez dvou rovná se dvě. Tak, pokračujte v počítání a přeji vám, abyste co nejvíce příkladů vypočítali z hlavy, z paměti, a byli dobře.